Ahoj, děti! Stranu 4, nadepsanou A4, zakončíme třetím cvičením. Tentokrát je zadání kratší, tak chviličku počkám, než si ho sami přečtete. Slyšel jsem, že čtete. Napiš větší, menší, rovná se. Takže psát větší, menší rovná se, budeme tady do těch porovnávání. A začneme, 11 mám porovnat se 13. Tak víte co, já si na to porovnání vemu do počítadlo, ale budou mě tačit pouze pásky. Takže 11, pásek 11 tady není, tak si pomohu 10 a k tomu 1. A mám to porovnat se 13, takže to je taky 10 a k tomu 3. Tak a už to vidíte, ale já tady vidím ještě jednu věc. Jak kdybych trošku takhle odsunul ty desítky, tak když jsme počítali do deseti, tak jsme jasně viděli, že jedna je méně než tři. No a nyní, z jedničky za pomocí desítkového pásku udělám jedenáct a tady přidám taky ten desítkový pásek a je to třináct a vidíte, ono to vlastně platí úplně stejně, jenom je to v jiné desíce. Jedenáct je menší než třináct. Tak, raz tady dáme méně. No a já si myslím, že to dále už zvládnete úplně sami. Takže si přerušte video, porovnávejte, dopisujte větší, menší, rovná se, až to budete mít, tak se vraťte, nadiktujete mi to a podíváme se na správné řešení. Tak, držím vám palce. Výborně, to nedalo moc práce. Tak, 12 porovnat se 12 rovná se, to jsem přeskočil, takhle, 15, 13, 15 je větší, 11, 14, 11 je menší, tak, a teď už říkejte větší, menší, rovná se, kdyby náhodou, větší, větší, co slyším tady, ještě jednou, aha, Rovná se. Tady slyším, že říkáte menší. Větší. A 13. Porovnáno, porovnáno se 14. Tak, menší slyším. Tak, bude všechno zelené? Je všechno zelené. Takže fajn, pokud jste takto porovnali všechny ty dvě dvojice čísel, tak jste pracovali správně a můžeme říct, že umíte porovnávat čísla od 10 do 15.